Tam ne, cvrčku, pejsek spinká. No. No, nech pejska spinkat. No, to neoddaluje už zase. Tak jak má. Ne, ono se musí někde něco možná nastavit, ale já jsem nečetla si tu, takže já nevím, jak s tím pořádně zacházet. A tam nás zase povzou policajti. A to je, tak teď asi máme s tím, kde to je, kam si v Praze. Praha 8, Švábky. Švábky dole? A to je teda, no takhle je na tom obrázku, tak to vypadá. To je na Švábkách. Ale oni někam povezou, víš, že? To je jakoby, Tam je sráza teorie. A jakoby multikárách nebo na těch... No jako jsou ty 4kolky. 3kolka, ale. Aha. A zatím je drak. A zatím je drak.